Roztrčil na Černocha, který posunul až na zadní mantinel. Tady ale zaúřadovali královéhradečtí obránci. Teď Cingelová dlouhá přidávka na Lva, který se krásně otočil. A nabíjí ještě Cingelovi, který skóruje a Hradec Králové vede 4-0. Tak tohle byla opravdu nádherná akce, která začala až za vlastní brankou. Během 2-3 sekund najednou byli královéhradečtí na druhé straně kluziště. A tam Jakub Lev krásně celou akci přibrzdil. Našel z druhé vlny najíždějícího Lukáše Cingela a ten dává svůj čtvrtý gól v téhle sezóně. Lukáš Cingel sám většinou góly připravuje, už má 14 asistencí, ale tady se proměnil v úspěšného zakončovatele. Takhle perfektně našel Jakuba Lva, který se krásně tou otočkou zbavil karlovarského hráče a potom vyrazil vpřed. Jakub Lev krásně načasoval tu zpětnou.